Strana 21, slovní úloha 5b. Přečteme si. Závodu se zúčastnilo 32 závodníků. Dvě osminy závodníků závod vzdali a ze zbývajících závodníků byla jedna osmina diskvalifikována. Kolik závodníků bylo v cíli klasifikováno? Co to je diskvalifikována? To znamená, že závod dokončili, ale rozhodčí zhledali na jejich způsobu závodění nějakou chybu, někde se mm, prohřešili proti pravidlům, takže je vyloučili. No a klasifikování v cíli znamená, doběhli, dodržovali pravidla, no a dokončili celý závod. Tak. V úloze A jsme si pro znázornění použili takovou osu, tak já to zkusím znázornit i nyní takhle. Tak, toto jsou všichni závodníci. 32 závodníků. A teďka dvě osminy závodníků závod vzdali. Tak tohle by byla polovina, tohle by byla čtvrtina, tohle by byla jedna osmina, takže asi tolikle, asi tolikle závodníků závod vzdali a to je dvě osminy z 32. No, ale závod pokrač doběhlo tohleto množství závodníků. Jenže jedna osmina, polovina, čtvrtina, osmina, asi tolikle závodníků, byla diskvalifikována, ale z jaké části, já nevím. No a zajímá mě tato část závodníků. To jsou ti, co nevzdali, doběhli do cíle a ještě dodržovali pravidla, čili byli klasifikováni. Jo, takže to je tahle, ta část, co nás zajímá. Tak jdeme postupně počítat. Nejdříve musíme vypočítat, kolik závodníků zdalo. To je dvě osminy z 32, to se rovná 2 1 osmina, 32 děleno 8, 4, 2, 4, 8. Takže toto je 8 závodníků. Když tohle je celek 32, tuhle tu známou část odečtu, získám tuhle tu neznámou část. 32 minus 8 rovná se 24. Tak, 24 doběhlo do cíle, ale jedna osmina nedodržovala pravidla, takže teď už vím z kolika, z 24. Takže jedna osmina z 24 rovná se 24 děleno 8, 3. Takže tito tři závodníci byli dodatečně asi diskvalifikováni. No a kolik je tady tahle ta část. No tak to je zase celek, je 24, bez těch, co byly diskvalifikováni, 24 minus 3 rovná se 21. Tak, kolik závodníků bylo v cíli klasifikováno? 21 závodníků bylo v cíli klasifikováno. To se raději podívám opravdu na řešení. Jo, postupně jsme, ano, postupovali jsme stejným způsobem a tady je výsledek v cíli, bylo klasifikováno 21 závodníků. Já si myslím, že když budete řešit takovouhle slovní úlohu podobnou, je dobré si to takhle nadčrtnout, abyste viděli, kterou část čeho a myslím, že je to docela vhodný způsob zápisu.